přátelé, vítám vás u nové epizody Crusader Kings. Spišský hrad byl zase jednou zlikvidován a my se můžeme vrátit k našemu důležitému obléhání a budeme doufat, že Maďaři se postupně trošičku uklidní. No, Slavomíre, nechceš k nám ke dvoru? Nechceš. No tak si tam schni, když chceš. Tak, Pasov, no, bude chvíli trvat, než ho oblehneme. Takže se zase musíme vydat proti Maďarům. Ježišmarja, je to snad prohra. Dobrý, výborně, vyhráli jsme. Chce to ještě jednu bitvu rozhodnout. Tak, výborně, ano, svatbu samozřejmě chceme. Tím dostaneme do Alsaska s trochou štěstí, jestli to Mojmír ještě zvládne. Nějakýho Přemyslovce, Johane, chcípni. Tak. Můžete si všimnout, že král Mojmír ne náhodou má přízvisko Krutý, nemá se svým synem úplně nejlepší vztahy. Wow, francouzský dvořan strávil nějakou dobu v Praze a urážel naše poddané. Jo, napíšeme do Francie dopis. Takže francouzský král tvrdí, že to rozhodně není francouzský šlechtic u našeho dvora. No dobře, tak v tom případě ho prostě sejmem. Však to není zas tak zásadní. Yes, bezvadný. A podívejte, novej zajatec, to je super. Tak to má taky být. Podívejte, hleďte se. Chorvatsko získalo nezávislost. Oh, chudinka. Jo, my už Tomáše vlastně nemusíme nutně zabít, to už je nám celkem jedno. Dobrý. Tak, kluci ustupují sem zjevně, do hor, to chápu. Heleme se. Břetislav chce vytvořit expedici do vzdálených krajin. Za bohatství. No dobře. Tak jo, koupíme si loď. Uvidíme, jak to dopadne. Tak jo. Necháme biskupy, aby se na naší expedici podíleli. A uvidíme, jak to dopadne všechno. Tak, Maďaři jsou poraženi. To jsem rád. Tak, to nám dalo peníze. A díky tomu můžeme bezpečně pokračovat ve válce. Takže, komu dáme? Post číšníka Smilovi. Senešal Amadeus. Regent, no, Břetislav. Heleme se, my jsme dorazili do středního Ruska. Dobře, tak jaký pak mu dáme dárek? Náčelníkovi. Jo, ano, mnoho silných koní. Dobře, musíme respektovat místní kulturu. Tak, dobře, zatím to jde. Ou. Zdá se, že naši kněží chtějí obrátit okolní národy. Okolní lidi na křesťanskou víru. Musíme je zastavit. Tam nedělají bordel pro boha. Džihád v Africe. Je, podívejte, Mojmír se zbláznil. Víte, že já se ani nedivím. No, každopádně obchodní dohodu jsme nějak tak uzavřeli. Wow, hezky, 500 zlata. Obchodní cesta v Praze, výborně. Až do roku 1219, no vidíte to. No, tady máš v prachy, za to si zasloužíš. Jinak teda řeknu vám, to je fakt pěkný, to bude hodně peněz a docela dlouho. To se nám fakt hodí, ještě teďka uprostřed války. Jo. Rozumím. Mojmír
nám zcela nečekaně zemřel ve věku 69 let přirozenou smrtí, ke konci života se trošku zbláznil, ale ta obchodní cesta bude vynášet mnoha dalším generacím. No, co můžeme k Mojmírovi říct, on nevládnul vůbec dlouho ve finále. A vládl vlastně jenom pár let, proslavil se tím, že potlačil jednu vzpouru, byl to trošku parchant. No a na jeho místo nastupuje Slavomír. No, Slavomír je o něco lepší, je spravedlivý, je pokorný, je chrabrý, ale mají teda s Mojmírem společnou tu paranoju. No nevadí, takže. Tady musíme dobolovat válku, Slavomírovi s trochou štěstí seženeme nějakou ženu, ideálně něco mladého, protože tady těch se nedožije. Hele, Brigida, norská princezna, jo, tu berem. Pomineme fakt, že to je lesba, to není tak zásadní. Vememe si peníze. Co se stalo se Sopronem? No to teda ne, to pak budeme muset zase zařídit. To jsou mi věci. Tak, budeme se starat opět hlavně o Hradec, to může pokračovat. Maršál Zbyněk, kancléř Ješek, i když no, Johana, na Johana kašlem. Johan to je starý zrádce, to nás nikoho nezajímá. Tak, co ten Pasov? Jo, obléháme. Tak, Dobromila, no, ať se učí obchodu asi. A co bude hlavním cílem Slavomírovy vlády? Já si myslím, že by to mohl být docela míromilovný vladař ve finále. Možná rodina. I když no. Zpráva? Ale jo, dáme mu zprávu. Tak, chce vidět, jak říče prosperuje. Hele, Trenčín se osamostatnil, jak pak se nám to stalo. Víš ty co, Ješku, ty pak budeš dělat něco jiného. Už to tak cítím. Jo, tady máme nepřátelské vojsko. Což nebude problém, to porazíme. Nedovedu si představit, že bychom to... Oh shit. Jo, výborně, to byla klika. Tak, ještě druhé vojsko. Musíme ty frýzy porazit. Jasně, nádhera. Konec konců jsou to jenom Nizozemci. Tak, my jsme nemocný. Ježmarjano, jo, teď on má dnu. Slavomíre, Slavomíre, žral si moc zvěřiny. Tak, zkusíme to vyléčit. Ježišmarja, něco novýho. Ach bože, víte co, tak... Ježišmarja, no, ať radši dělá něco bezpečného. Ou, nepovedlo se to. Mikuláši, teď jsi mě trošku naštval, no nevadí. Tak, zkusíme tu válku dokončit. Tak, Otakarovi se narodila dcera, to je dobrý, to je fajn. Tak, potřebujeme je ještě jednou porazit. Případně ještě můžeme najmout žoldáky, vždycky máme strašně peněz teď. Úplně mě štve, že je válka. Ježišmarja zase umřel. Co vám mám ke Slavomírovi říct, no? Byl starý, měl dnu. A nastoupil nám Otakar, který je starý, ale nemá dnu, ale zase je naprosto neschopný. Po něm by mohl nastoupit Ctirad, my to právo nikdy nezměníme tímhle tempem. Co bych za to dal, kdyby jo? Tak, Zbyňkovi dáme pozici maršála. Ježišmarja, no Ctirade, no. Za prvé se odpolákuj. Tak. A za druhé budeš spotřebovat novou manželku. Jo, ty máš už. Na koho jsem se to díval? Ta je teda stará, no nic, nevadí. Ctirad je každopádně línej, nespravedlivý, je poměrně hodnej a hrabivej. No dobře. Tak co by jeho mohlo zajímat, jako mezi náma? Řekl bych, že maximálně tak oslavy. Tak. A zajatce. Super, jo, máme taky asi hodně zajatců, že jo? Tak, ty se můžeš vyplatit, Jakub. Jan, Vy jste zrádci, ty se můžeš vyplatit. Konstantin se může vyplatit a
Víte co, on konec konců možná už i ten Vojtěch by se mohl vyplatit. No, uvidíme. Tak. Ty peníze. Až ta válka skončí, tak budeme strašně prachatý. Jo, tuhle svatbu chceme. No to si vezmi peníze za Agnes. To víš, že jo? Tak. Takže hrozný. Ježišmarja, po dlouhé radě nám Otakar padnul na zadek někde. Ježišmarja, no, ne, zkusí se z toho dostat sám. Jo, dostal se z toho sám, nic se mu ve finále nestalo. Tak, co obléhání, to jde dobře. Co žoldáky, potřebujeme je nutně hned? Ne. Tak, v říši je zase občanská válka, to je pro nás velmi super. Jo, zkusíme pronásledovat Nizozemce, kam vlastně odešli. Já to teda nemám úplně... Ježišmarja, oni obléhají Padu, no co pak se nám to stalo? Jasně. Jo, to už je vlastně vyřízený, tak. Ne, víte co? Já o Otakarovi nebudu nic říkat. Ne. Nastupuje nám Smil, což je míšeňský vévoda, který žije v celibátu, pane bože. Uděláme z něj Čecha aspoň. No, jinak je trpělivý, v celku míru milovný, podlý, docela chytrý, jo, se dívám na Stěrada, což vlastně je král, že jo. Tak. Ten se zaměří asi na válku, na lov, na lov. Tak v 61 letech asi už se na válku úplně nezaměří. Řekněte mi. Kdyby jsme se zbavili Smila. Tak by mohl nastoupit Johan, který je poměrně mladý. Zkusíme Smila zabít, potřebujeme mladšího panovníka. On se teda teďka skrývá, ale to nám zas tak nevadí. Ono to nějak půjde. Ježišmarja, tohle je blbý. Tady tý armády jsem si nevšiml. Upřímně řečeno, o ním ani nevím. Já vím, že měli nějakýho spojence, ale to mi nepřišlo tak zásadní v tu chvíli. Jo, dobrý, vyhráli jsme. Fuj. Druhá bitvička, výborně. Tak, podíváme se, kam ustupují tady kluci. Někam do hloubky Uherska. Ne, na dlouho. Jasně, už jsou poražený, tak. No, asi bys v 61 letech neměl velet armádě králi. Ne, že bysme ti jako nefandili, ale není to chytrý. Tak. Zpátky do boje. Maršál. Zbyňku, nebyl jsi už předtím maršál náhodou. Takže, ty se budeš vzdělávat. Ve válce, to je jasný, Otakare. No, vás dva úplně zajmout nemusíme. Z Johana bychom jednou chtěli našeho nástupce. Tak mu dáme pozici špehmistra. A dáme mu titul. A ještě peníze. Tak. Super. Kdo by šel do tady té vraždy? No, on se stejně zatím schovává, tak to pak budeme řešit. Teď to asi nemá cenu. Tak, bitva je vybojovaná a vyhráli jsme. Výborně. Tak a teď teda komu dáme pasov? Možná Johanovi. A s pasovem bychom mu mohli dát i titul. Protože v té Itálii to je spíš taková... srandička, tak. A titul rakouského knížete je jeho. Výborně.
No, teď by nás snad mohla chvilku čekat nějaká mírová politika, až na to, že by bylo fajn získat zpátky Sopron. No, nemají spojence. Válčej, ale daleko, takže to nás moc nezajímá. Asi to uděláme a pak už můžeme žít chvíli v míru. I když bychom teda měli asi i teď, co? Člověk by měl jako sklon říct, že Sopron nám neuteče, ale on nám může utíct. Jdeme do toho. Nejdeme do toho. Aha, ono by nás to stálo zbožnost. No tak počkáme. Tak, v Praze necháme postavit. Jo, husarské cvičiště. Nemocnici zatím asi nerozšíříme. V Hradci uděláme větší hrad. V Boleslavi taky. V Litoměřicích taky. Jo, to bude asi vůbec taková hlavní věc, kterou se nám Ctirad proslaví. Protože prakticky v celých Čechách nechal vylepšit opevnění a hrady. V Brně uděláme větší. Jo, uděláme cvičiště. A v Olomouci asi stáje. Tak, výborně, konečně. Konečně se s ním dalo něco dělat. No, ambici asi dáme k prosperitě. To se vždycky hodí. Nová manželka, Helena. Hraběnka z Baru. Jo, to by šlo. Aha, vezmeme si peníze. Peněz je vždycky málo. Jo. Církev po nás chce peníze za to, že pomáhala v provozu špitálu. No dobře, no tak jako v rámci možností si myslím, že Ctirad není někdo, kdo by odmítal papeže. A nebylo to konec konců za stolik peněz, tak zaměříme se na Hradecko. Ve vládě, no a tohohle dědu, kdybychom mohli nějak zabít. To by bylo naprosto to nejlepší. No a on se skrývá. To jsou mi hrůzný věci, tak Antoine, ty se vykup. Baláš, ty se vykup. Béla, ty se vykup. Jakube, no, nevím, Jane, nevím. Rodrigo, ty se můžeš vykoupit, tak. Tak, výborně. Aha, nový poradce, tak někdo, kdo by to vysloveně potřeboval, dáme třeba Konrádovi. Tak. No, horší je, že 10 let prostě asi nebude Ctirad vládnout, aby změnil nástupnický právo. Takže si úplně nejsem jistý, jak to uděláme. Já myslel, že... No, neměl by to zdědit, když umře. Sice tady máme varovat... Jo, vlastně to nejsou Čechy furt. To jsou Čechy až za mnoho let. Až za 30-40 let, ale to nevadí, to pak případně vyřešíme. Jak to, že by to šlo tomuhle dědovi? Jo, Savojsko jsou naši. No Ježíš Maria. Kdo by to byl býval řekl? No ale ačkoliv to jsou naši, tak se omlouvám, ale musíme do toho jít. On by to neměl konec konců ani být problém. Tak. Sopron prostě dobijem, k našemu království patří. Všichni to vědějí. Ano, samozřejmě, Ctirad už je starý a senilní. To je dost velká smůla. Bohužel s tím nic nenaděláme. Takže asi nastoupí Smil. No, což on konec konců není zas tak starý. No, uvidíme. Tak, Sopron vemem stečí. Pokud možno úplně. Tak, výborně. No a teď už potřebujeme jenom dokončit, co bylo započato. Přemýšlím, jestli vůbec potáhneme do Savojska, ale jo, asi jo. Ať je ta válka rychle za náma. Úplně se mi na to nechce čekat.
Kde mají vůbec Savojáci vojáky? Určitě někde v Africe. Se vsadím. Tak jo, už obléháme. No, na steč to úplně nevidím teda. Ctirat ve svém starém věku bude spíše pokorný, než hrdý, nemá moc na co. No a přátelé, já se s vámi prozatím loučím. Bylo by strašně fajn, kdybychom už změnili to nástupnický právo. Ať je to tak či tak, třeba se to podaří Smilovi, ale moc bych tomu nefandil. No ale uvidíme. Tak jo, tak prozatím, nashledanou.